Gratuluji Arsenalu, že konečně pochopil, že pokud chce vyhrát velkou trofej, musí zahodit svou dlouhé roky budovanou identitu krásného, útočného a technického fotbalu a jednoduše okopírovat Chelsea. Ten defenzivní, nudný a pragmatický fotbal zaměřený výhradně na výsledek, který fanoušci Arsenalu celé roky tak rádi kritizovali, vysmívali se mu a pohrdali jim. Absolutní ironií osudu je, že přesně ti samí fanoušci Arsenalu, kteří kdysi nechápali, jak se někdo může radovat z nudné výhry 1-0, dnes slaví titul spečetěný vítězstvím 1-0 po rohovém kopu. Tak si tyhle chvíle vychutnejte. Chvíle, ve kterých vám celý svět nastavuje zrcadlo a ukazuje, jakým způsobem jste ten titul získali. Neuvidíte v něm starý Arsenal. Uvidíte klub, který sice konečně vyhrál, ale za cenu toho, že se stal přesně tím, čím celé roky pohrdal.